flores. Tak jo. Ahojte všichni, já znám od dnešního videa. V dnešním videu jsem venku, jsem v našem venkovním přístřešku. Asi? Asi jo. Každopádně, tak nějak trošku jsem budete muset přizpůsobit a já podmínkám, protože nemám tady sebou světlo, mám tady jenom sluníčko, který svítí jenom z tamtý strany a z téhle strany není nic. Každopádně to vám určitě nevadí, protože dneska vám tady ukazuju, co jsem si koupila v Primarku v Drážďanech a jsou to věci převážně Disney, takže myslím si, že se vám to bude líbit, protože můj kanál je hlavně o Disney, hlavně je takový mírumilovný, takže tady všechno roztomilý a myslím si, že se vám to bude líbit. Já si myslím, že bych mohla začít, asi jsem si koupila dva sety. Tak vám ukážu prvně dva sety. Takže začnu teda na zdraví. Bohoušek si kejchnul znova, aha. Takže první set. A teď vám teda ještě řeknu, že polovina z těch věcí je teda z dětský sekce. Protože, jak určitě někteří, kteří nakupujete v Primarku, víte, že tam jsou velikosti větší. Když si koupím M-ko u nás v Česku, tak je to v Primarku XS-ko. Takže velikost 14-15 let je velikost akorát na mě a to mě je 19. Je to taky tím, že jsem možná trošku menší, než asi by všechny 19-letý holky měly vejít. Takže první věc je teda na velikost 14-15 let a je z dětský sekce. No a je to pyžamo, nejkrásnější pyžamo na světě. A je to vlastně takovejhle set, kde je tričko Daisy a ona vlastně má na ty svojí mašly takhle ty flitry, jak se... No, víte, co myslím? Prostě takový ty předělávací flitry. A k tomu byly teda takovýhle kalhoty, které jsou naprosto nádherný. Jsou to prostě dlouhý kalhoty, jsou strašně pohodlné. A velikost 14-15 let musím říct, že nejsou mi nikde knop, jsou mi všude prostě volný, jsou skvělý. No a to teda stálo 12 euro. Pokud chcete vědět, jelikož vím, že 70% sledujících jsou z Česka, zbytek 30% jsou ze Slovenska, takže ty tomu asi budou rozumět. Ale pokud chcete vědět, kolik tady stojí na český, stačí si do kalkulačky napsat, konkrétně tady teda 12, krát 25, no a to vám vyjde číslo, plásnu třeba 300, takhle můžete zjistit, kolik ta věc stojí v českých a jestli vás hodně zajímá, tak si klidně můžete někam zajet koupit a tady vítáme našeho Donalda, pojď se za náma podívat, Donaldíčku. No jo, na videu už tě dlouho neviděli, počkej, počkej. Takže tohle je Donald. Tak se ti velice omlouvám. Donald asi nechce být držen na ruce. Ty blázne. Prý mám pokračovat mezi tím, co on si tady bude sedět na stole. A přichází Bohoušek. Aha, Bohoušku, děkuju. Druhým setem, který tady mám, tak je Aristokočky set. Nevím, myslím, že tadyhle ta kočka Simony je Maria nebo tak něco. Je to teda takovýhle set, kde je... Já zase to pyžamo, jo? Je to takovýhle tílko, růžový tílečko a k tomu jsou takovýhle krásný kraťasy. To mám teda ve velikosti S a stalo to 7 euro. Tak já půjdu teda asi zprava doleva, protože tady dále mám spodek od plavek, který stál pouze 5 euro, není to jako pouze 125 korun zhruba. Je to takovýhle spodek, kde je napsáno Mickey Mouse. No a vršek k tomu se mi vůbec nelíbil, protože neměl ramínko, bylo to jenom takováhle šlupka prostě. A bylo to fakt strašně, ještě když mu to stalo 10 euro. Tak jsem si řekla, že buď to tady něco doma najdu, anebo si k tomu prostě koupím nějaký čistě černý nebo čistě jenom červený, nějaký jako vršek prostě obyčejný, protože tam to bylo fakt hrozný. Takže to mám takhle teda. A když už jsme u těch plavek, tak jelikož máme novou výřivku, v létě se můžete těšit na videa z výřivky, protože máme obrovitánskou, prostě tadyhle obrovskou, mega obrovskou výřivku, kterou mám jako místo bazénu, takže tam nebude úplně horká ani úplně ledová voda, bude tak něco mezi. No a do té jsem si koupila plavky, koupila jsem se teda jednodílný, zase v dětským velikost 13-14 let za 5 euro a je to takhle teda beach wipes, jsou to takovýhle obyčejný plavky, obyčejný. Jsou třpitivý, takže nejsou úplně obyčejný, ale mám takovýhle jednodílný z toho důvodu, že nevíte nikdy, kdy vám, kam vám tryska zajede, aby vám prostě nesundala spodek nebo vršek. Takže jednodílný se šiknou vždycky a já jednodílný mám jenom jedny, takže jedny na výměnu.
No a pak samozřejmě tady mám i sekci ponožky, protože vždycky všechny haly z Primarku, který dělám, tak mám vždycky ponožky. A tyhle ty ponožky jsou ty nejkrásnější ponožky na světě. Myslím si, že všichni budete vědět, o co jde, protože moje nejoblíbenější superhrdinka na světě je kapitánka Marvel. A co pak já tady mám? Já tady mám ponožky kapitánky Marvel. Ano, takže takhle vám ukážu. Mám tady teda kapitánku, druhý jsou takhle s logem kapitánka Marvel a třetí mají takhle jenom jedno logo kapitán Marvel a zezadu je vždycky takhle napsáno Marvel. Jsou to teda velikost 37 až 42 a stály 3,50, takže jedny vyšly zhruba na euro 15 a to je necelých 30 korun za jedny ponožky. Pak tady mám úplně za stejnou cenu a stejnou velikost Hermionu. Hermionové ponožky, já už mám asi 9 tady, myslím. A je tady prostě takováhle růžová Hermiona. Jako další jsou tady teda Hermiony takhle všude. Ale musím vám říct, jo, tady se ten nápis třpití zlatě. Tadyhle se jí hůlka třpití zlatě. No a ty poslední vypadají takhle. Tadyhle si to dáme na stranu. Kde je teda takovýhle logo, který je tam natištěný. A opět se prostě třpití. Takže ty stály teda taky třipady. A jsou strašně nádherný. A Hermionu já zbožňuju, takže taky tak. No a další, co zbožňuju, je Mini. Takže tady mám teploučký, protiskluzový ponožky Mini. Vypadají teda takhle, je tam Mini a jsou strašně nádherný. A ty teda stály 3 pade úplně stejně, ale teplý ponožky já miluju vždycky pokoupeli, nebo když je mi zima prostě tak si vzít, takže potřebovala jsem další. Loni jsem si kupala Chipa a Dale, to si určitě pamatujete. Bauško, můžeš přestat dělat rámus? Děkuju. Další, co vám ukážu, je ze sekce asi accessories, neboli doplňky. A mám tady takovýhle hřeben, na kterým je jasmína. A je to teda z toho důvodu, že vlastně bude novej film v kině Aladdin, bude hranej. Tady je teda napsáno takhle něco, jo? Je tady napsáno Aladdin, to jsem chtěla říct. A ten hřeben stál 4 eura a už jsem ho používala, takže to mám trochu vlasy. Ale je hrozně skvělý, fakt nádherně češe, úplně ho hrozně miluju. A není to všechno z Aladdina, protože tam měl ještě nádherný tričko, který jsem si musela koupit, abych měla takhle do sekce. A hlavně až půjdu na ten film, tak abych měla to tričko na sobě. No a je to teda takovejhle crop top, velikost 12 až 13 let a je to takovejhle crop top. Vidíte, jak je strašně nádherně barevný. No a ono vlastně to není všechno, protože ty rukávy má taky takhle hezky barevný. Ten crop top teda, jak jsem řekla, je 12-13 let. Stálo to 8,50. Ale je to crop top, takže u něj se nemusím bát, že mi to bude krátký, protože crop top krátkej mi být má. A můžete vidět, že fakt je to hodně široký, takže se vůbec fakt nemusím bát, že mi to prostě bude malý a tak. Abych nezapomněla, mám na sobě dvě věci, které mám teda taky z toho Primarku. Mám na sobě kalhoty, jsou to takovýhle kalhoty s dírama a tyhle ty kalhoty stály 12 euro a jsou velikost 14-15 let, ale jsou mi veliký, takže jsem si k ním koupila i takovýhle pásek, který teda stál 5 euro. No a to je všechno, co mám na sobě. Nezapomněla jsem na to, to vše je super. A můžeme pokračovat dál. Když už jsem byla u těch triček, tak u nich i skončím a vezmu teda tuhle tu sekci. Mám tady nádherný tričko, už tentokrát to není z dětskýho a je to S-ko velikost 38 až 40, což je hodně, ale XS-ko nebylo. No a stálo 8 euro a je to takovýhle crop top stitch, který je tady dole zavázaný. No a strašně se těším, protože tyhle ty věci, já jsem si nakoupila už do Disney Worldu, kam pojedu v létě, takže já prostě musím tyhle ty všechno toho oblečení mít do Disney Worldu. Tomu teda vezmu tady zprava kalhot, jsem si koupila i legíny, které jsou víceméně zřejmě ze sekce pyžamo, ale já když jsem si je zkusila na sebe, tak ty kalhoty vypadají fakt jak legíny, prostě máte je upnutý fakt jak legíny. Takže jak jsem říkala, styčovský legíny. Jediný, co teda u nich je blbý, to, že tadyhle můžete vidět, má takhle 3 knoflíčky, což je znak toho, že je to pyžamo. Ale když si vezmete dlouhý triko, nikdo to nepozná. Jinak teda styčovský legíny jsou velikost S a stály mě celých 10 euro, což je hodně. A jsou roztomený. Tak jo,
a teď tady mám 3 trička, který mám z... Bohušku, co tam děláš? Bohuši! Abych vám ukázala, co se právě teď stalo, tak Bohoušek je na střeše a takhle tam na mě kouká. Takže další tady mám 3 trička z dětské sekce a neříkejte mi, že mi tady teďka sousedi prostě budou řezat dřevo. Každopádně mám tady jedno obyčejný, normální, klasický tričko, který by si koupila většina teenagerek. A to je takovýhle zelený tričko, který vlastně má rukávy off shoulders, ale máte tam takhle ramínka, takže vám drží i přesto. Tohle to tričko stálo 5 euro a je to velikost 14-15. Pak tady mám nejkrásnější tričko na světě, velikost 13-14 a je to crop top a je to Dumbo tričko. Ano, slyšíte správně. No a Dumbo to má teda tak, že máte tam zase ty obracecí filtry, takže můžete mít takovýhle růžový anebo bílý, takže to mám zase opět do Disney Worldu. No a tričko, který už jsem měla na sobě na Oxo Meet and Greet, a to je takovýhle Follow Your Dreams, je to tričko 14-15 let a stalo pouze 2,50 €, protože prostě dětský oblečení je v Primarku strašně levný. Jinak ten Dumbo stál 8 euro. Mám tady ještě pár věcí. Plus tady mám teda kalhoty, takže mám tady kraťasy a jsou to Stitchovský kraťasy. Ano, mám dalšího Stitche, ale tyhle ty kraťasy teda stály 5 euro, no a je to velikost S. Pak tady mám z Workout edice, jsou to takovýhle gymnastický šortky, jsou to prostě kraťasy, který máte jako takhle. A používá se to třeba přes takový ten dres gymnastický nebo tak. A poslední, úplně obyčejný legíny, černý, takovýhle z Primarku, který tady píšou teda, že stojí 4, ale byly slevněný na 3 euro. Obyčejný XSK, takovýhle černý, takže ty se nikdy nestratí, ty se právě hodí úplně vždycky. Tak tady mám jedny ponožky, takovýhle Barbie. Měli tam hodně velkou Barbie edici, ale všechny ty věci byly drahé. Tady ty ponožky teda stály 4 euro a jsou to jako vysoký Barbie ponožky. Poslední věc, kterou tady mám z oblečení a kterou uvidíte hodně v červnu na mým turné. Pokud nevíte, že mám turné, tak se pojďte dolů do popiska na odkaz Instagram a tam si najdete obrázek, kde mám vypsaná všechna data mýho turné. No a je to teda takováhle blůzka, dejme tomu, takhle. Zezadu to vypadá takhle. Já vám jenom ukážu, jak se to oblíká. Stála teda 18 euro a je to velikost 13-14 let. Oblíká se teda takhle většinou přes nějaký třeba světle růžový tílko a pak hrozně záříte, jo. Je strašně nádherný, mně se to hrozně moc líbí a prostě za 18 euro, jako já vím, je to 500, ale prostě líbilo se mi to a říkala jsem si, že to bude hrozně hezký na fotkách. A poslední věc je úplně z dneška, tady mám teda takovouhle maličkatou sekcičku, mám tady teda třpitky do vlasu, jsou to takovýhle, určitě víte, že já jsem měla třpitivý růžový, stříbrný od JoJo, jenomže ty mi došly hodně brzo, tak jsem si teda koupila další a mám tady teda růžový a zlatý, takže ty budu nosit taky velmi často. A poslední věc, která je z Primarku, je teda takovejhle coloring playback a je to prostě takováhle Marvel sada a jsou tam pastelky, na kterých je logo Marvel, pak jsou tam Marvel samolepky a jsou tam dvě knížky o malovánek Marvel a kapitánka tam teda mi přijde, že nikde není, ale vlastně Marvel filmy jsou super, stálo to 2 pade, takže o malovánky jsou fajn třeba do letadla, až poletím do Ameriky. No a pak tady mám 3 časopisy, ve kterých byla Tiny, Karol, Little Mix, Billie Eilish, Ariana Grande a spousta dalších, třeba i Riverdale a tak. A mám tady teda prvně takhle Hey, pak tady mám Popcorn a pak tady mám Bravo. No a ve všech byly teda samolepky, tady v tomhle Popcornu, tadyhle je samolepka Tiny, tadyhle je samolepka Selena, Ariany, je tady Shawn Mendes, a pak je tady Riverdale, Little Mix a tadyhle nahoře je teda Karol. A pak tady byl
myslím, že to byl tohoto Hey, kde je teda něco o Riverdale a je tam plakát Tiny, který vám za chvilinku ukážu. No a byly tam teda takovýhle špitivý 3D samolepky, no a je tady Ariana, Tiny, pak je tady Karol a zbytek mě nějak moc nezajímá. No a ten nejkrásnější plakát na světě je teda Tiny, je takhle veliký. A tenhle plakát určitě bude u mě doma někde viset. A pak tady mám teda poslední časopis, který mě zaujal hlavně tím, že je na obálce Billie Eilish a Billie Eilish tady má spoustu stránek sama o sobě a jsou tam plakáty After a takovýhle věci, ale After je blbost, takže to mě moc nezajímá. No a tím bych teda skončila dnešní video. Hodně věcí jsem tady měla. Která věc se vám nejvíc líbila, napište dolů do komentářů. Mně se úplně momentálně nejvíc líbí ponožky kapitánky Marvel. Já vím, ale prostě ona je nejlepší na světě, je fakt skvělá. Kdo jste viděl Kapitán Marvel film, tak si ho určitě puste. No a pak se teda objeví v Endgame, v Avengers. No a tam je na začátku a na konci a vlastně ten film vyzdvihuje to, jak je úžasná. Jo, takže to si určitě taky puste. No a to je asi všechno z dnešního videa. Mějte se nádherně, uvidíme se jindy a ahoj!